Krásný den, milí diváci. Sledujete zprávy televize Plzeň TV. Ze studia vás vítá Štěpánka Šulanová. Hledat nové zaměstnance a navyšovat platy nebo investovat do robotů? To je otázka, na kterou hledá odpověď stále více firem v plzeňském kraji. A roboti začínají vítězit. I když představují investice ve stovkách milionů korun, ve finále jsou prý levnější než zaměstnanci. Nedělají chyby, nepotřebují přestávky a nechtějí stále více peněz. O robotizaci uvažuje například Borges nebo Doosan Škoda Power. Ušetří tak stovky pracovních pozic, na které musí najímat agenturní pracovníky. Více se o tom dozvíte na našem webu plzeň.cz. Plzeňské sprinty, které se plavaly na Slovanech zároveň jako český pohár, přilákaly do krajské metropole 700 závodníků z 10 států. Padlo tady 30 rekordů podniku a dokonce i 5 českých. Na plzeňské sprinty se byl podívat i náš štáb. Vzhledem k velkému počtu závodníků a systému soutěže viděli diváci během 3 dnů více než 4 000 takových startů a cílů. Já jsem nadmíru spokojen, protože rekordy meetingu padají jak švestky, padají dokonce i od českých plavců a máme tu dokonce několik českých rekordů a já jsem strašně rád, že i plzeňští plavci jsou ve finále a bojují o medaile. Velmi úspěšná byla například česká reprezentantka Simona Kubová, která překonala 6 rekordů plzeňských sprintů. Další utekly třeba jen o setinu sekundy. Tak zatím je to naprosto skvělý. Já jsem trošku smutná ze včerejška, kde mi nevyšla obrátka na stovce polovce ze znaka na prsa. Jinak bych atakovala český rekord, to mě je trošku líto, ale dnešní 50, byť o setinu za českým rekordem, ale já už jsem skoro nevěřila, že se k tomu mýmu osobáku někdy vrátím, takže je naprosto skvělý. Padl i 9 let starý český rekord, a to 200 metrů na znak. O to se postaral Tomáš Franta z Chomutova. Nadšenej jsem z 200, se mi podařilo překonat 9 let starý český rekord, který byl zatím v držení Květoslava Svobody. A teďka ta 50 mi moc nesedla, takže z toho jsem trochu zklamaný. Já jsem s konkurencí spokojený a s prozatímní výsledky jsem taky spokojený, protože 2 české rekordy a několik velice dobrých výkonů, pokud to zopakují na mistrovství světa, tak by to mohly být dobrý výsledky. Z Plzně Vladimír Čermák a Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Pokud máte zájem o noční prohlídku vozovny dopravních podniků na Slovanech, neměli byste váhat s rezervací. Prohlídky se uskuteční v noci ze 27. na 28. listopadu a z 29. na 30. listopadu, vždy od 00:30 do 00:30. Návštěvníci si tam nejen prohlédnou vozovnu, ale dozvědí se i podrobnosti o chystané rekonstrukci objektu. Jen pro zajímavost, vozovna na Slovanech funguje už od roku 1943. Rezervační formulář na prohlídku najdete na stránkách plzeňských městských dopravních podniků. U prohlídek zajímavých objektů Plzně ještě zůstaneme, i když je katedrála svatého Bartoloměje na náměstí Republiky po rekonstrukci zavřená. Její komentované prohlídky pokračují. Tento měsíc je k dispozici už jen jeden termín, a to v pátek 23. listopadu. Bude se jednat o komentovanou prohlídku věže katedrály, ze které uvidíte rozsvícenou Plzeň. Na příští měsíc jsou připraveny pouze 2 takové prohlídky. Po výhře 6-1 v Bolzanu přehráli hokejisté Plzně svého italského soupeře i v odvetném zápase na domácím ledě. Na výhře 6-2 se 4 góly podílel Milan Gulaš. Plzeň tak postoupila naprosto suverénním způsobem do čtvrtfinále Champions Hockey League. V něm bude Škodovce soupeřem švédská Skellefte. Součástí rekonstrukce brány pivovaru v Plzni bylo i vyjmutí staré schránky s informacemi a vložení nové. V té jsou dobové dokumenty a vzkazy budoucím generacím. Při vložení schránky do brány a jejím zazděním byla i naše kamera. Jubilejní brána byla dokončena před 125 lety. U příležitosti 50. výročí měšťanského pivovaru v Plzni od té doby v podstatě neprošla zásadnější opravou. Tady musím říct, že
Už když budovali bránu, tak vybírali kvalitní materiál, proto ta brána je v relativně ještě dobrém stavu. I přesto se pivovar rozhodl ke stému výročí republiky bránu opravit a vrátit jí původní podobu. To byl samozřejmě důvod vložit do ní speciální skřínku pro další generace. Samozřejmě dobový tisk, ale jsou tam vzkazy současníků do budoucnosti, jsou tam samozřejmě informace o tom, co všechno jsme v letošním roce udělali, v roce, kdy slavíme z té výročí samostatného Československa. A samozřejmě je tam i informace o tom, že my jsme dnes součástí společnosti Asahi a ta je současně s našimi sládky takovým garantem toho, že pivo Pilsner Urquell, které se tady v tom pivovaru vaří, že se bude vařit pořád kvalitně a že výčepní, kteří se o něj starají, se o něj budou starat tak, aby i ta další generace si užila ten zážitek z kvality, jako máme my. Naposledy byla podobná schránka uložena bráně v roce 2000, ta úplně první pak v roce 1850. Oprava jubilejní brány pivovaru by měla trvat do Vánoc. Jejím základem je hlavně odstranění nečistot. Ta brána za tu historii nikdy nebyla úplně zásadně očištěna, to znamená, že všechny ty depozity nečistot z těch městských exhalací z průmyslu se na ní usazovaly. Je to vidět hlavně v těch horních partiích, kde třeba socha a ty detaily těch váz byly úplně vlastně černý, to znamená pokrytý vrstvou krusty, která ten kámen poškozuje. Takže čištění si myslím, že byl proces, který byl nejzásadnější v tomhle případě. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Zprávy jsou u konce, milí diváci. Vy už se ale můžete těšit na pořad s hejtmanem na rovinu. Já se těším příště na viděnou.